byli jsme pozváni od československých emigrantů za souhlasu našich tajných služeb, že jsme ve třech osobách mohli navštívit jejich šibřinky. Na těchto šibřinkách jsme se setkali s celou řadou osobností, které především znali mého otce, ale i tak to bylo velice milé, takže to skončilo opravdu až v pozdějších nočních hodinách, než jsem se já dostal do svého lože a moc jsem toho nenaspal, když zazvonil telefon a volá pan Bilodo, stavbyvedoucí našeho pavilonu, starý Kanaďan, bodrej chlap. A poněvadž je tam zvykem, než cokoliv řeknete kritického, nebo veselého, nebo špatného, tak řeknete nejprve, jak se vám daří. A teprve potom, takže jak se vám daří, pane, řeknete, dobře, ale spal jsem asi 2 hodiny, byl jsem na šibřinkách na plesu. A on říká, kdybyste byl tak laskav a co možno nejrychleji přijel, pač pavilon je v plamenech. A to mě úplně teda zděsilo, takže já v pyžamu a v kabátě rychle do auta a na místo činu, kde už samozřejmě byla velká mela hasičů a nezasáhlo to hlavní objekt, ale restaurační, kde jsme měli, řekl bych, hlavní ústřednu trafostanic. A tam tento oheň vznikl, ale díky dokonalé snaze zabránit rozšíření se kanadská policie a kanadský teda hasiči předvedli v tom nejlepším slova smyslu a celý objekt prostě zachránili. Měli jsme potom už ještě řadu týdnů do otevření a to byl teda blázinec, na který nerad vzpomínám, aby se podařilo do dne otevření to všechno vrátit jako nic se nestalo, nikdo o tom neví. To byla jen tak taková malá vložka do té historie našeho československého pavilonu.